Ei, o seu mestre. Tipo, tu É. pesca. Nechto, nabrat. Nechto, nabrat. Už jenom couvej, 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 hilujte tanka. Všichni v losu, čekáme, čekáme, nikdo ne, omylou Omylně. nejde míč, nikdo nejede míč, furt čekáme. Tak, naber si ho jdi, otoč ho, mílička jedem, ranžetka jedem. Bacha na bomby, jo? Pořezáný Schovat, chodník. schovat, schovat. Odbíháme. Jeden. Ranžetka, pomalu. Nezerbujte. Den je Není. pryč. Veranis. Pryč. Schovat. Dáme. Schovat. Tak, můžeme ven ranger. Je schovaní, schovaní ještě. Až teď. Oj, kurva. Bomba pryč. Cibule, hnedka odbíháme. Rozkořovačka pryč. Otáhni ho, nenžetka, počkejte. Otáhni ho pryč, pryč, pryč. Bomba. Maličko pryč, milička, od něho, pryč. Ty tam stůj, overhill tam. Jedem, jedem. Samé běhej, to bude AOEčko. Tak, hapík pryč. Tak, jak ho teď nabere, otáhni ho a jedem mi ranžet. Zatlačíme na frame. Bude ignite. Můžeme. Odbíháme, milička. Peratin, pryč. Schovat. Rozkuřovačka. Běháme, pojďte. Tak, můžem. Rukzor, pryč. Jo, to tanka. Klidu je to dole. Schovat. Dobrý. Pěkné ruce. Mágové,